Zdravím, tady Petr Kratochvíl, krato.cz a vítám všechny zájemce o sebevzdělávání. Opět se to dnes bude týkat Linuxu a do třetice zálohování, ale tentokrát to zkusím udělat nějak rekordně krátké, bude to snad i rekordně jednoduché, protože myslím, že teď by to měl být server z Ubuntu, kde to bude ještě to zálohování snad jednodušší, uvidíme. Abych uvedl zpátky do problematiky, před pár týdny jsem si pronajal pár VPSek u hostingu VDOS a to není ale důležité. Důležité je, že jsem si vybral, že tam bude předinstalovaný Linux a já ho chci přeinstalovat na nějaký svůj vlastní jiný třeba. A mám takový zvyk, že pro případ, že by potom to nějak nefungovalo úplně nejlépe a tak dále, tak to dělám tak, že si ten předinstalovaný Linux vždycky raději napřed zazálohuji k sobě, až potom ho nějak přeinstalovávám. Ještě důležitá věc, na kterou jsem předminule zapomněl, při té obnově by potom mohlo být potřeba, respektive určitě by bylo potřeba nejenom obnovit soubory, ale obnovit i zavadič grup. Pokud jsme si zazálohovali jenom soubory, tak to máme bez toho zavadiče, takže ten taky by bylo potřeba obnovit, ale na to se tak někdy podíváme, jak zfunkčnit bootování, když Linux nebootuje. No, ale teď si spustíme terminál a připojíme se na tu třetí VPSku, kterou chceme zazálohovat. Opět přístupové údaje a IP adresa nám přišly mailem. Ještě jsem se tam nepřipojoval nikdy na tuto konkrétní vytvořenou VPSku. Dám tam heslo magicky přes schránku takovým kouzlem. Podívám se. Výborně, 1,7 giga. Jen tak pro info, tohle už asi bude Ubuntu nebo Debian. A co jsem to tam hodil? Jo, Ubuntu 18 jsem tam hodil. Ale bez grafiky, takže má s přehledem po 2 GB čistá instalace. Jako, jo, dal jsem to tam bez grafického režimu. Tak a teď to potřebujeme zazalovat. Místa na to máme až, takže to můžeme zabalit přímo na serveru do archivu. A podíváme se schválně do rootu, mrkneme na to. Fajn, super. Máme tu klasický adresář Linuxový a máme tu příkaz tar na zablování, rsync, možná i midnight commander, to ne, ale to nevadí, hlavně tu máme tar. Tak, jak jsme se naučili už minule, já to hodím třeba takhle sem, jak jsme se naučili minule, tar zabaluje, má nějaké parametry. To vyčistím, jsem v rootu a toto je to, co chci zabalit, ale bez obsahu adresářů dev, proc, run a tak dále, protože jak vidíme, tam jsou namontované virtuální souborové systémy, které se vytváří při bootu, takže do zálohy nepatří. My to, co potřebujeme zazálohovat, je VDA 1, aha, jenom ten oddíl partitiona, kde je vlastně všechno, celý systém, dokonce i ten lomeno boot tam je součástí, není tady zvláštní partitiona, ale je součástí toho a chceme zabalit tím pádem všechno, co je v kořenovém adresáři rekurzivně bez těch dalších připojených souborových systémů, čili opět potřebujeme nějaký parametr nějak to udělat, aby se zabalilo jenom z toho oddílu a ne obsah lomeno def lomeno sys. Zkusíme to, chceme zabalovat, čili c create archiv, z jako komprimovat, jinak by to poskládal soubory za sebe do toho taru bez komprimace. V, OK, vypisuj to, F, chceme napsat název archivu a ne, ať to vypisuje na terminál. Tyjo, jak jsme to pojmenovali minule. OK, a dám takhle edit, kopírovat název, vložit název, P,
protože tady to bude trochu podobné. Tady to je jiná VPS rozlišení tím, že tam dám čtyřku, protože tato nemá jeden, ale 4 GB RAMa a chci tam zabalit všechno. Minule jsme to udělali, tak no schválně zkusíme to Enter. A on tam zabaloval i to, co jsem ty říkal, že tam nechceme, tak teď tam zabalí. Čili takové ty proc, dev, sys, run. Vidíte, proc. A na tom se jim může zaseknout, protože tam jsou nějaké speciální soubory a tak dále. Jako třeba teď, takže já to přeruším Ctrl C stiskem a mám tu nějaký nedokončený, nehotový poloarchiv, takže ho zase smažu a potřebuji, aby tam nebyl ten proc, ale já vlastně chci ten adresář a ne jeho obsah. Já chci říct to, co jsme si ukazovali minule, nebo předminule, že se má zabalovat jenom z toho jednoho souborového systému, což dělá tento parametr. A protože se jedná o Ubuntu, tak tady ten parametr bude fungovat. Udělali jsme už jednou chybu, že jsme ho dali sem a za F-ko se píše název archivu, takže on potom vzal tady to pomlčka, pomlčka One File System jako název archivu a horko těžko jsme to mazali. Což bylo také zajímavé, že? Ale my nechceme to použít jako název archivu, tak to zkusíme dát nakonec. Ctrl Shift V, tím jsem vložil ze schránky rychle. A dáme tam time, ať schválně víme, jak dlouho to trvá. Ale jo, vypisovat to budeme, takže Včko tam necháme a dáme to znovu. Archiv je smazaný, takže teď ho budeme znova vytvářet. Tak, a jak tady je můžeme postřehnout, tak už žádný proc, run, nic takové, obsahy, alespoň těch adresářů se tam nedostávají. Oh. Teď se cítím trapně trochu. OK. Smažeme archiv. A zkusíme dát ten parametr na začátek. Úplně, klidně, znova. OK. Rozepíšeme to, komprimuj. Vytvoř, komprimuj, vypisuj, one file system a toto bude ten soubor. Tak, co teď? Co myslíte, bude tam proc zase run? Sys? Dev? Je tam potvora, co? No, tak vidíte, že to nemusí úplně ideálně fungovat. Tak, popravdě řečeno, pořádně nevím, proč to tady nezafungovalo, protože tady je docela jasně řečeno, že je tam připojený jiný souborový systém. A my máme několik možností, jak to vyřešit. A já to asi vyřeším pro jednoduchost, rychlost, stejně jako minule. Jo, uděláme to tak. Tak, minule jsme to vyřešili tak, že jsme vytvořili adresář. To je jedno v podstatě, jak se jmenuje, ale pro přehlednost to udělám takto. Ten je teď prázdný. A do něj rsynkem kopírujeme nebo přesněji zesynchronizujeme a archiv to je, že oprávnění tam dává, kromě ACL, pozor na to. X je právě to, co nám teď moc nefungovalo a teď nám fungovat bude, že zůstane na jenom souborovém systému a nebude z něj vylízat dál. V by bylo, ať vypisuje, ale my to tam nedáme. A S, kdyby v názvu adresářů byly mezery, ale já to tam nechám. Delete, aby mazal, pokud tam jsou věci navíc, což teď nejsou, ale zvyk je zvyk. A in place, aby rovnou ty soubory vytvářel. A chceme z kořenového adresáře sem, dáme tam time, ať víme, jak dlouho to trvalo. A excludneme, řekneme,
Jo, tady přes tabulátor funguje doplňování, že nechceme ten adresář, do kterého se bude zabalovat, já už to rovnou odpinknu. Není tam Včko jako verbose, takže nám nevypisuje, co dělá, ale právě teď nám vypsal, nebo vypíše, jak dlouho zabaloval, teď zabaluje trochu víc dat, než bylo minule u toho OpenLinuxu, takže místo nějakých 300, necelých 300 megabajtů, teď zabaluje nějakých těch necelé 2 gigabajty, tak to trvá o něco déle, i přesto, že by měl mít dvě místo jednoho virtuálního jádra procesoru. Tak, máme po 39 sekundách necelých v rootu toto a v tom podadresáři do něj sám skopíroval toto. Díky tomu parametru pomlčka x se nám v rootu samozřejmě furt zůstává dfproc rancis ty adresáře plné přemontovaných virtuálních souborových systémů, ale když se přepneme do toho, kam jsme to skopírovali, vypíšeme, tam jsou prázdné, takže můžeme udělat to, co minule, že tarem zabalíme, čili co z budeme komprimovat, create, xip, co ještě přidáme, Včko, tam ani dávat nemusíme, dáme tam hlavně Fko a opět ten archiv vytvoříme úroveň výš, takže v kořenovém, ať se nám tady neplete v tom, co zabalujeme, třeba i bychom se něco nepodařilo, zabalovali bychom znovu, tak když to zapomeneme smazat, tak potom by nám zabaloval ten archiv, co už jsme vytvořili a něco začínající tečkou tam, no je, ale nepotřebujeme to, tak tam dáme jenom hvězdičku, což by mělo obsáhnout všechny adresáře a soubory, případně nezačínající tečkou, a dám tam time, ať nám vypisuje, jak dlouho to běželo. Tak, teď tam souká za sebe a zároveň komprimuje jako celek ten tar. Těch nějakých 1,7 GB, nebo kolik tam bylo. Bude tam i lomeno TMP, ale co na plat. Snad tam to moc není v té čisté instalaci v tempu. A my už se pomalu, už teď můžeme psát příkazy, vrátíme se do kořenového adresáře a počkáme si, až se to dokončí, což by nemělo být snad dlouho. Já to takhle už posunu ještě kousek doprava. Tak, doufám, že mimochodem velikost textu je tak akorát, protože jsem chtěl, aby se tam vešlo přece jenom nějak rozumně ty údaje. OK, tenhle socken by se měl vytvořit nějak zvlášť potom, tak snad to nebude vadit. Jinak samozřejmě by bylo lepší komprimovat z nějakého zvlášť spuštěného souboru z virtuálního DVDčka třeba, nebo flash disku, by to byl fyzický stroj, a zálohovat ten stroj, když neběží ten operační systém. Tak, máme tu archiv, takže nějakých těch 1,7 GB se nám zabalilo do necelých 500 MB a my ten archiv chceme stáhnout, takže jenom tak si zkontrolujeme pro jistotu, jestli nám funguje internet a nějaký ping na DNS-ku Google máme a na Google.com také máme, čili si spustíme po doinstalaci. My, by the way, schválně, jak dlouho bude trvat na Alpinu, OK. Dáme tam pomlčka Y, ať to nezdržujeme, potom ručním zadáním Y. A schválně, jak dlouho nám to bude trvat na nějakém Alpine Linuxu, toto trvalo zlomek sekundy, ani ne polovinu, tady 3,5 sekundy zhruba, OK. Tak, máme tu ten archiv, můžeme se prohlédnout, to je paráda. Ten se ale otvírá dlouho, co? On ho musí celý v podstatě teď rozbalit do operační paměti, protože tak to funguje u targzip. A víte co, uděláme to jinak, ať je zabava,
K čemu Midnight Commander? Ukončíme ho, smažeme to, vypíšeme to znova pro pořádek. A toto je ta věc, kterou chceme dostat sem na plochu. A ať je sranda, uděláme to příkazem rsync. Čili zesynchronizujme rekurzivně všechno, dávám ze zvyku spíš, V vypisuji taky ze zvyku, Z by byl komprimuj, už to je komprimované, takže znovu nemusíme, nechám to takhle. A dáme in place, ať nevytváří dočasný soubor, který pak přejmenuje, ale kopíruje to přímo. Tady napíšeme, co chceme skopírovat. Obvykle se tam píše adresář, ale lze také napsat přímo takhle konkrétní soubor. A sem se píše, kam chceme, takže tady by bylo normálně, já nevím, jaký adresář. Ale lze sem napsat, a to je časté využití, i nějaký vzdálený systém. Takže třeba takto. Sem v tomto případě používáme protokol SSH a port je nestandardní, ale pozor, pozor, to se nepíše takhle, to by nefungovalo. To se dělá úplně jinak. Dělá se to tak, že se někam k parametrům, já to připíšu třeba sem, napíšu pomlčka E, což říká, jak jsem říkal, tenhle rsync, když tady není nějaké rsync, kdyby tady bylo rsync dvojtečka omeno omeno, používá se protokol rsync, a když tu není, tak používá normální SSHčko a přes něj si spustí rsync protikus tam, kam se připojuje. A my tady můžeme říct něco jiného, co má spustit místo SSH klienta, a nebo naopak nechat SSH klienta, ale dát mu nějaký parametr, jako třeba spust normálně SSHčko v pohodě, ale používej port nějaký jiný, což je tento případ. A sem se ještě píše, kam to má skopírovat, čili no, hodně štěstí. Nějak takto? Asi ano. Dám sem time, ať vím, jak dlouho to trvá. A víte co? Já si to radši ověřím. Já si dokážu, když takhle napíšu rsync a dám tam jenom ten vzdálený adresář, tak si dokážu ověřit, co tam je, prostě si to vypsat. Ale pozor, kvůli tomu portu by nám to nefungovalo, protože nemáme standardní port, na který se připojujeme, tak tam musí být i tak toto. A toto, protože tam je jenom název toho adresáře, ano, nemáme tam nastavený klíč, tak musíme zadat heslo, tak nám vypíše takto obsah toho vzdáleného umístění, čili v tomto případě jsme si tady požádali o plochu, vypsal plochu, a to je to, kam to chceme umístit, takže tady, jak jsem stisknul Ctrl-C místo Enteru, tak jsem to měl správně, takže já to skopíruji, vložím a tentokrát místo přerušení klávesovou zkratkou Ctrl-C stisknu Enter a díváme se někam sem, jak se nám hezky. Aha, po zadání hesla samozřejmě vytvoří postupně ten archív. Zapomněl jsem pomlčka, pomlčka, progres. To by krásně psalo přenosovou rychlost a takové. Víte co, já to pauznu. A teď ten archív je neúplný. Teď jsem to prostě přerušil, ten archív tam zůstane. Má 18 MB, když to tady má nějakých skoro 500 MB je neúplný. Ale to nevadí, protože ta synchronizace si toho všimne a prostě ho přepíše. A naučíme se na tom pár dalších triků, jako třeba ten pomlčka, pomlčka, progres, tabulátor doplnil ten název, to slovo, ať vypisuje přenosovou rychlost, a pak se naučíme trik třeba, takhle by smazal ten soubor a začal by od znova, a když mám pomalé připojení, nebo relativně pomalé, tak můžu napsat novou whole file, což znamená, že nebude přenášet celý soubor, ale zjistí, jestli už tam nějaká data v tom cílovém souboru nejsou správně, a pokud jo, tak je tam nechá a přenese jenom to, co se
liší nebo tam chybí, což je tento případ. Takže on by teď ta data, co už jsme teď skopírovali, těch pár megabajtů by tam měl nechat. Projeví se to tak, že ze začátku jakoby ta rychlost kopírování bude hrozně vysoká, až pak se zpomalí na tu reálnou. Tak, dáme Enter a sledujeme. Heslo. A teď. Tak, tady máme probliklo nějakých 100 MB za sekundu. Ne, nemám gigabit. Mám 100 MB spojení mezi těma strojema, takže tohle už je ta reálná rychlost, ta, co byla na začátku problikla, protože se zjistilo, že začátek těch prvních pár megabajtů už tam je, tak se to jenom ověřilo a teď už se zpomalilo a přenáší se, tady vidíme krásně v procentech, normální rychlosti, kdyby bylo víc souborů, tak je tady kolikátý soubor z kolika, kolik zbývá a tak dále, prostě tato čísla. Tuchk znamená tuček, kolik zbývá zkontrolovat. Tak, ani ne 40 sekund a půl giga máme skopírováno rychlostí 100 megabitů za sekundu a máme to tu necelé. Ne, to není možné. Dáme F5, refreshneme plochu. Nesmějte se. Nesmějte se. Tak si to vypíšeme tady. OK, já si musím otevřít. Dobře, já si otevřu další okno. Dám ho třeba takhle doleva dolů. Na plochu, vypíšu si plochu. A toto je ono, má to necelých půl gigabajtu, takže... Milé, drahé KDE, kde jsi se zapomnělo? Toto není... To jste neviděli. Prostě to má... 476 MB. OK. Domluveni. Viděli jsme tam taky určitě. Jsme se jenom překoukli těch 18. V pohodě. Tak, dáme to. Jo, ani mi tady komandr nemusím snad pouštět, ale tak jako OK. Vidíme tady půl gigabajtu. Tak, zase ze zvyku dáme tar test. Komprimovaný to je. Víte co, já tam zapomenu to Z-ko, jestli to se autodetekuje. A toto je ten archív, že ano. Ctrl-Shift-C, Ctrl-Shift-V, skopírováno, time, ať vidíme rychlost, enter. No a vidíte to Z-ko, jako správně by tam mělo být, ale on si to, jak vidíte, umí se autodetekovat, protože kdybychom se podívali nějak hexadecimálně, nebo prostě si to vidíte, nevypsal mimochodem žádnou chybu, ještě takhle můžeme zázovat standardní výstup a teď se vypisujou jenom chyby a debug informace, jako je třeba ten čas, že se to kontrolovalo 15 sekund, respektive v tomto případě to bylo zhruba 11 sekund, jak vidíme tady. A kdyby byla nějaká chyba, tak by se tady vypsala, žádná se nevypsala, takže archív je skopírovaný, vytvořený, ověřený v pořádku. Kdybychom si zobrazili ten archív, takhle to asi nepůjde hex, ale jde to. Tak jak vidíte, tak při nějakém hexa zobrazení... Jo, tady nám podle mě zobrazuje už ten stav... po rozbalení, takže to bychom opravdu potřebovali nějaký hex editor, který tu shodou okolností máme, OK. Dobře, teď si to třeba klikáme. Jo, já už jsem to měl skopírované, takže OK. A takhle přímo vypadá ten archív. Je to zip archív a vypadá takto divně, takže ten tar si všim, že to prostě začíná jako tarovej. Jo, to se ukončuje Ctrl-C, ten hexedit, taková výjimka, ne kvěčkem, ale Ctrl-C. Ten tar
si prostě umí soutodetekovat, že to začíná trochu divně a že to nejspíš kzip a hnitozetko tam není potřeba psát, ale já ho radši píšu. Ničemu nevadí a určitě dřív tam bylo potřeba psát. No, tak to máme. Zazálohovali jsme v posledních třech videích, včetně tohoto, tři VPSky, sice za běhu, což není ideální, kdyby třeba teď se na té VPSce, já nevím, probíhala nějaká aktualizace, něco, cokoliv dělo, tak bychom to usekli a uprostřed toho bychom měli nějaký soubor neúplný, ale obvykle se to ani nestává. Dejme tomu, že nám to stačí na nějaké zálohování neběžícího operačního systému, se podíváme později. By the way, kdybychom tam měli lomeno boot zvlášť, tak bychom samozřejmě tady napsali něco jako tar. A zase nějaký, no jak to bylo, ano, správně, Včko třeba, Fko třeba, teď bychom napsali nějaký název toho archivu a připsali bychom tam třeba boot all a tgz a sem bychom napsali nějaký lomeno boot třeba a nebo bychom do něj vlezli jako tím myslím cd mezera lomeno boot a pak bychom se mohli dát hvězdičku. No a tím bychom vytvořili další archiv pro ten boot. Znovu připomínám, je tam ještě mimo oddíly zavaděč, takže kdybychom to někdy obnovovali, tak bychom ještě potřebovali obnovit i ten zavaděč a na to se podíváme někdy jindy. Teď je pro nás důležité, že máme zazalované ty soubory a dejme tomu, že to nám teď stačí. Stejně to nejspíš nebudeme nikdy obnovovat. Možná cvičně. A to bychom mohli cvičně, co? Si to někdy obnovit. Ale takhle to necháme a zatím zazalované to máme. Toto video je splněné, je delší, než jsem čekal. Za to se omlouvám, ale aspoň jsme si zase hezky pohráli. Jinak své VPSky mám u hostingu a webhostingu VDOS. Pokud byste také chtěli VPSku, můžete mít výraznou slevu, dám do popisku videa kupon, který vám to umožní, takže se podívejte do popisku. Je časově omezený, ale pokud ten čas vypršel, tak mi zkuste napsat do komentářů nebo na můj mail a určitě s tím něco uděláme. Díky za pozornost, pokud se vám líbilo, dejte like toto video, nebo napište komentáře, napište připomínky, poznámky do komentářů, podívejte se do popisu videa, jestli tam nejsou nějaké užitečné informace, odkazy, a pokud nemáte, dejte odběr, ať nějaká další videa vám neuniknou, budu se snažit, aby byla kratší. Tak, toť vše, Linuxu zdar. Sebevzdělávání zdar a děkuji za pozornost a těším se příště.